Dámy a pánové, vážený pane předsedo, je tu někdo mezi námi, kdo chce jít na tenis? Pokud ano, nech jde. Dnes, zítra i kdykoliv jindy. Pro ODS, respektive každého jejího jednotlivého člena, byť byl i druhdy na postu nejvyšším, je zřejmě důležitější být na tenise. Ostatně, kdo si toto myslí, už dávno odešel. Odešel na periferii Prahy, kde je, jak jsme se dověděli, ve Vysočanském Clarionu, ta hala, kde se ten Fed Cup hraje. Slyšeli jsme dnes slova expresivní. Slova vtipná, kritická, sebekritická, plitká, hypokritická. Slyšeli jsme o tlustoších, ale nemluvili o jiných. Snad by bylo lepší, kdyby někteří z řečníků za tímto pultíkem se schovali a koukala jim jenom ta hlavička, jenom ten kousek hlavy, aby zítra v médiích všichni viděli a bavili se na náš účet, jak je nám vlastní. Ano, byla to slova, co jsme slyšeli. Zůstala slova bez obsahu, bez myšlenky, bez vize, bez ideologie. Pane předsedo, vážení delegáti, jen myšlenka táhne lidi. Myšlenka pevná a trvalá. Její absence, kterou se bohužel již delší čas cítit mezi námi, je přesně tím důvodem, proč nás opouštějí lidé z profesí, jako jsou lékaři, učitelé nebo ředitelé škol. Nezlobte se, ale považuji za velmi málo, aby jsme upínali své volby jen k volbám, které nás čekají do Poslanecké sněmovny. Občané od nás očekávají rozhodně víc. Očekávají od nás hodnotový systém, se kterým se budou moci identifikovat. Očekává to od nás střední třída. Je to ta střední třída, pro které je nejdůležitější rodina v tom nejširším slova smyslu, práce a úcta k ní, poctivost a zákonnost, a která chce stát, který co nejméně dusí její občany. Chci vás požádat, dámy a pánové, konejme a nemluvme jen ku prospěchu naší země a jejich občanů. Přejme si kongres, který toto naplní. Děkuji vám za pozornost.